A to, co si vylosujem, to sežerem a pak půjdeme na svůj životní výkon, ať nám je krásný. Kamo, tak to zposrávo. A ty breštíš, jo, co dělá? Do prdele, co to? Proč jsi tam dal vás a být? Jenom na sebe fakt dopsal. Píte. Co jsi to do hajzlu udělal? Sračko, vole. Zase plakat totálně. To vás a být tam je strašidelné. Lidi, vítám vás na dnešním tréninku, který bude absolutně šílený, protože jste mohli slyšet o Oliverovi. To je on. To je kluk, který ukončil moji soutěžní kariéru. A já jsem se rozhodl, že tě dneska normálně dostanu do kolen a pomstím se ti, jak to jenom půjde, protože mám pro vás připravený společný trénink na nohy, pojedeme 5 cviků a zároveň budeme losovat šíleným kolem utrpení, kde před každou pracovní sérií sežerem nějak pěkně hnusnou věc. Doufám, že mě naučíš trošku cvičit. Protože si mě kusí trvá. What the fuck, to je ty vole. Olivere, tohle je kolo smrti. A to, co si vylosujem, to sežerem a pak půjdeme na svůj životní výkon, ať nám je krásně. No. Klikni. Už tady těšíš se? Jasné. Já vám si myslím, že to dopadne absolutně výborně. To, co jsem povedal, že nejhorší mi padlo. Počkej. Aha. Krevetový koktejl s čokoládovým toppingem a smetanou. Pojď si. Takže... Hele, to je stejný jak minulej týden. Takže... To nejlepší na začátek. Hele, co ti přijde nejvíc odporný? Toto je asi také divné. Kemping šalát s nutelou, kokosom, citronovou šťavou a struhaným sírom. Tak dobrou chuť, kamaráde. Počkej, to si jakože mi vybral, že to mám jíst? Ano. Aha, já že jakože za... Dobre. Ty kokos. Tak a dobre, no. Tak pojdej si. Bon appetit, ne? Tak sa to hovorí. Dáme poriadne sústo, ne? Aj no nutelku. Máš to s ním všechno, kamaráde, tak ja, poď. Tak najprv na začiatok. Akože, vieš čo? Co zíkal? Prebíja to tá nátierka, ale chytil som potom aj tú nutelu do toho, fú. Není to moc dobré, no. Vieš čo by to chcelo? Hovorím, jaké pečivo. Je dobré, že... Ja nechci, aby ti to chutnalo. No ja viem. Môžeš to zapíť tým koktejlem? Keď už ne, tak go hard or go home, ne? Fú. A ty breštíš, jo, co dělá? Hele, lidi, Lukša mě říkal, ať se moc nesměju, že je to takový přehnaný a trapný, ale... Na čo jsem se to dal? Tak si hrál pro kartu, tak... Já, no, jakože dobré, no. Tak si to musím teraz, jakože... odrobit, hej? Já to spravím najhoršie. Čo už, ne? Horšie to nemůže být. Kámo, toto je zlé. Zlé? Ty si povedal, že to je dobré. Není to dobré vůbec. Aha, frajer, není to. Je to chutná jak svinia. Prostě ryba s bílou čokoládou. Jaj, však to je normálne, to se bežne jedává, ne? Ryba s bílou čokoládou, pohoda. Tak pojď zepo, pojď! Let's go, zapnutí hudbu! Jdem na to, pojď! Dej to, pojď! Next, come on! Seš rád, že jsi přijel ke mně? Seš rád, že jsi ukončil moji závodní kariéru? Let's go! Někdo musí být profík! Krevetový profík, pojď Oliver! Pojď! Zabar! Jedem! Pojď! Jedem, pojď ještě, pojď! Zabar! Pojď! Nice! Woo! Let's go! To byla krevetová síla u Aleše Lamky. Mohlo to takto dopadnout, že normálně nejhorší na začátek. Normálně v minulém videu, když jsem točil ty zero drinky, tak jsem jako říkal, kvůli tomuhle jsem ty vole skončil se závodama. Tak naopak v tomhle videu, kvůli tomuhle jsem rád skončil se závodama. Let's go! No. Yes! To je ono. Nič. To je ono.
jsem ani neměl tu Nutellu. No však to. No nič, čo keby si mal, kamarád, jde ďalších 10. A je čas na další cvik, jdeme na leg press. A za snahu, prosím vás, Oliveroj, jeden like. Myslím si, že to zaslouží chudák. První? No jasné. Jsi si jistý? Určitě. Jsi jistý? Ještě něco dobré budeš mít. A tak asi ne. Tyva, tak tohle zrovna bych si fakt nedal. Wasabi to je fakt věc, kterou bych si nedal. Med s wasabi pastou. Co je tohle? To zní dobré. Med s wasabi pastou. A ještě je kokos. Pojď si. Pojď si. Píkal. Ne! Tak kdo to dá dřív, jo? Hej. Počkej. Ne, užij si to, užij si to. To ti nemůžu udělat. A to jaké vypadá píkalově? Já myslím, že mi chceš nalejt. No, hovno, hovno. To zdráš, vole. Dobré wasabi. To musí být fajn, ale. Kamo, tak to zposrál, vole. Wasabi? Jo. Dostan, dal jsi tam veľa toho? No, na to. To máš dáme to soli, čuchacej. To máš dobré. Chceš to kusit? Toto? Asi ne. Ty večom tak to vysál všechno. Jasné. Ještě to je normálně nejdokonalejší vysátí piká, co jsem kdy v životě viděl. Počkej, já to ještě takto sočím. Já už to mám od malička tyto všetky, ale vychytané. Jsem to chtěl volit znovu, začal mě bolet zuby. Ty ve, kapka z brady mě už dlouho netekla. Podívej, já jsem se šáhnul do voka, vole. Ani si to užil takto, jak já aspoň. Tam není nic. Nic to nenechal. No tak. Dobrý. Tak já dovolím to. Velké nový pomy! Yes! Pomy! Ještě! Pomy ještě! Bum! Ahoj! Odpočuji noze, nehraj si na mě, pojď! Dáme tři! Tři kamaráde! Zaber! Zaber a teď no! Pojď! Čem! Máš na tričku čem! Tak pojď! Dělej! Zaber! Ještě, come on! Přežer to, dělej! Oliver, pojď! Tlač, tlač, jedeš! Dáš to, dotáhni to! Dělej! Dělej! Woo! Dolu, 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 teď! Let's go! Nice. Yes! Můžeme jít na další cvik. Cvik číslo 3. Výpady, vole. Kamaráde, já bych si dal ty donuty. A já určitě. Pojď, donuty! Donuty! Ne. Sardinky s čokoládovým toppingem, citrónovou kůrou a šlehačkou. Dobré. No tak toč, no. Dobré, ne? Co ukáž? Bílý jogurt, česnek a ocet. Tak to je pěkná sračka, to si uží. Já jdu na tuhle lambádu. Běžej. Pečivo nějaký to. Zase bys chtěl pečivo? No jasné. Jestli chceš, vem si půlku koblihy. Ne, že to seš ne, ty? Ne, vůbec. To ne, nechceš? To se neráta, to se neráta. No. Ti to chutná, viď? Jo. Mě to chutí těž, já to mám rád, lebo to je fakt deep. Že jak... To ti chutná, vole? No. Tak to si vem moji manželku. Tebe toto chutí? Jo. To je divný obidvaja. Tyba, to je hnus, ty vole, to je jenom... Ne, to je dobré, když žereš, jak když žereš holej česnek, vole. No však to je strašně česnakové, to je extrém. Ale dobré to je. Nevím, to je fakt chutná. Ano. Už se posral, to možná hoře než to wasabi. Fakt? My jsme fakt kamaráde úplně, asi úplně na jiným levelu. Mně to chutí, len fakt tam je veľa česnaku. Kdeže je ten recept, Lukšo?
na to jdu točit nějaký reel, tyhle, protože to je bomba. To zařazuju klientům teďka do plánu. Ale já tomu nerozumím, jako ksichtí se, že mu to chutná? Strašně to je štípalo, tam velice česnek, ale chutí, to je dobré. A ten ocet ti tam nevadí? Ten tam vůbec není, to je jenom česnek, fakt žereš jenom česnek. Já jakože ocet, ne, vůbec to je já když jsem to dělal, tak ten ocet tam byl zabijácký. Ale jsou tam dva stroužky, jako no. Dva? To je jak 12 bych tam. Ale já si myslím, že možná ten Tak běž? Ne, ještě to dojem, ne? Jo, promiň. Ach, to štípe. No prudka. No dobré to je. Dal bys ještě tři? Hele, lukšoté a citronová kůra, teďka nakonec. Nakonec ani to není taky zlý challenge, ne? Jsi spocený, jak jsi viděl, kým teče mu držky. Chuj. To je jen na to. Rybka fajná. Zde vypadá, že se poblije, ale pořád mu tady úplně bez problémů. Jak se ti líbí u nás ve Velkým Poříčí, Olivere? Přijeli zase někdy? Lomi! To nedáš, nebudu donuty. Já si jdu pro ty donuty. Yes. Aha. Máš tam? Začínáte mě nějaký vyřízení, kusy? Kámo, ne to hnus. Nevím, jestli to jídlo nebo cvičení. No hnus je, když na mě rýkáš teda. Like pro chudáka Luxu, lidi. Jdeme na další cvik. Pendulum? Pendulum. Výborný. Pendulum, baby. Jsme ready? Pojď si vybrat ty donaty. Já teda. Vyber si donaty. Držím ti palce. Za to, že vybere mi, tak dáme každý za, jeden. Za to, že jsi za mnou chtěl dojet. Fú, to druhé chtěl radši, no dobré. Kysané mléko a hořčice. Aha, a ještě tam je něco? Ryby omáčka a wasabi. Dobré, no, jak kdyby nebylo dost toho, ty kokos. No dobré, tak já jsem se smial, tak jsem dopadl. No nic. Ale já jsem ti fakt přál ty donaty. Dík, já ti právě teraz, pozeraj. Tak nic, bohužel. Ty vás to nechalo pěkně na závěr. No. Takže já jsem si vylosoval můj Titanus Protein s karamelem, octem, sojovkou a mango kolou. To mám p***y jest, či čo mám s tý robí? To nezvím asi. Fú, kamo to wasabi je otrasné. To je dobré, pane, celé to. Tak na zdravé, pojďme to hecnout. Do prdele, co? Prečo si tam dal wasabi? Prečo? Ty vole, to se není možný. Jako čekal jsem všechno. Jako zkus si cucnout, vole. Vy smrdíte, jak hajdu. Zkus si cucnout, vole. Jen to je horší. Není, vole. Proč jsme opačný? Čo nám drbe? Tyva, tohle je, když sežeru 17 vole tisíc jehel. Tyva, já se ani nemůžu nadechnout, ty vole. Proč jsme opačný? To jak to nedám, vole. Můžem to hecnout a zapít vodou? Počkej, já to dám, pozrej. Na frajera, ani žádná reakce. To je lepšie, hecni to. Víš, na nohy toto vymyslím, na nohy, veš. Sa chce plakať totálne. To wasabi tam je strašidelné. Dúfam, že som mal wasabi na tých prstoch inak teraz. Čo si to dojzlúdel, sračko, vole.
Jej, jej. Jsem spocenej, vole, nebyla si tři roky. Tak jsi měl wasabi, vole. Kam? Jo. To jsme dva já teraz. To bych se jak tam očifajil. Keby máme tě makra k tým jedlám, to bychom potřebovali, lebo musím si to zapísat do tabulky. Víš? Aby som sa mohol zmestiť do dnešného dňa. Reverznú dietu, víš, musím to držať. Takisto aj ty, dúfam. Ti chtěl odpovědět něco vtipného a nedá sa, čo? Dobrýho, ale tam já držím už asi 5 minut blitky v hubě a v nose a polikáme zpátky. Jo, ne. Dobrý nápad. Já nevím, čo mám ani já hovorit. Já jsem jako opravdu do téhle doby jsem si myslel, že sežeru všechno a vůbec nic mě nezajímá a jsem dobrý, ale nic horšího jsem v životě jsem nežral nic horšího než tohle. Ty. Come on! To nejde. Pomáhat, ty vole. Sorry, já to asi dechám, víš? Pojď, Olivere, pojď! Já si dýchám do nosa, brá. No, tak to je asi horší. Come on! Seru na paleteř, ty vole. Vybliju, plesni mi žaludek. Promiň, jedem, zapomínám pořád. Jsem sobecký, soustředím se jenom na sebe, fakt to... Píči. Skončí, vole, přistaň, já se pobliju, ty vole. Kamo, ty seš démon, ty vole. Ty si tu profi kartu zasloužíš, fakt. Už se na to vysar. Kámo, pojď. Přeci, pojď. Neznáme bolest. Pojď. Pomůžu ti. Pojď bez přestávky. Pojď. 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 Zaber. Nechcete to smazat, to video? Na začátek věř, že jako pohoda, ne, dám si něco hnusné. Bude to pohodě, však čo, len to zvíš a ideš, ne? Hej, no. Jsme asi vychytali dobrý. Dej si wasabi a dvakrát jsem obtanul cesnak. Dobre sa vecič. A ty si dal teraz na mne proteín, tak ty si dostal silu. Jo, proteín, vole, proteínu se tam cítil, vole, nula, vole! Nula proteínu tam bylo. Jsem si vole napr... Pozri, ještě sa vieš aj rozprávať pri tom. Ty si pohodičke, ty to len hráš. Áno. Byl jenom voce, ty vole. Počítej od 25. Nič, toto. Dá ti tam vatku ještě. On to hrá. Je to šomé. Pomej. Sádni si dole, ostan tam. Pomej. 11. Easy. 10. Easy. Dole. Len hore a dole, len hore a dole. Nemyslím na to, čo máš v bruchu. Áno. Hopa, yes. Bojko. Teraz začínaš. Peťku. Bez problémov. Hore. Bez problémov. Pomej ešte so mnou. Poď so mnou ešte. Hopa! Yes! Dobre to bolo. Čo, predkopy? Idem ja? Čakaj. Ho. No pojmi. Aha, dobre. Rovno na, jasné, to je jasné. Dobre. Dík, ďakujem. Ďakujem. Super. Uhú, teším sa. Sirečky so šlohačkou, ešte rybe a mačka. Ja už nezabije nič. Daj si bulku. Ja mám rád tohle olomoucké sviečky, takže pohode. Len tak budem kandliť dneska, ty čo, nebudeš ma mať ráda dneska vôbec. Jakou řečí to mluvil, som mu nerozumiel ani sireček. Mne nemaj náplň! Prdele. Tak jak dá sa? Šláčka, sír, pohode. Ale tá ryba a mačka, to bolo načo dobre.
Ty otras. Ver na to. To je pro lůzry. Ďakujem. Ty seš FVB Classic Physics fucking pro a zasloužíš si jen to nejlepší. Ďakujem, brácho. Kamaráde, strašně rád jsem tě poznal. A já těba. Přeju ti jen to nejlepší do budoucna. A tohle zážitek jsem ti připravil proto, abys věděl, že už hůř být nemůže. Od teď už bude. No, ať se stane cokoliv. Teď už je všechno lehké, veru. Ďakujem ti za tento príjemný, strávený čas. Príjemne nepríjemný, ale akože iba kvôli tomuto. A určite do budúca môžeme kľudne vymyslieť hocičo. Takéto určite nie za to, že sme sa poučili. Dúfam, že sme sa poučili. Nikdy v živote už tohle vydávať budú. A čo máme predkopy, brácho? Ja viem, ja už sa loučím, že to asi nezvládnu. Ďakujeme za každý like, komentář. Omlouváme sa, bylo to podľa mňa trošičku víc prehnaný, než som pôvodne plánoval. Takže sa fakt omlouvám a už to nikdy neudám. Kromě příštího videa a všech dalších. Dej si, kamaráde. Jasně, já to musí být. Aha. A já se jdu zahřát. Tam, do prdele, ani tohle mě nejde. Moment, to je nič, oproč to mi jde. Hop, ještě. Ještě. Yes. A poslední. Slovenská síla.